V roce 2007 maturoval na hudebně dramatickém oddělení Pražské konzervatoře a v roce 2009 zde zakončil studium. Nyní, kdy studuje alternativní a loutkové divadlo na Damu. Ještě před začátkem studia na konzervatoři ale hrál ve filmu Smradi 2002 Zdeňka Tyce, když si ho asistentka režie všimla na představení školního souboru. Hrál v představeních divadla konzervatoře. Nyní, kdy hraje v inscenacích jiných divadel a také v muzikálu Krysy, který nastudoval se spolužáky pod režijním vedením Marie Doležalové. Přes léto 2009 hrál ve Veselých paničkách Vincorských v režii Jiřího Mencla na letních Shakespeareových slavnostech. Účinkuje na festiválcích pantomimy, pohybu a improvizace Jsem spokojený v kině Aero či na Barování Sandry Novákové. Hraje také ve hře Café Chyba. Jednu z hlavních rolí stvárnil také v televizní pohádce O dívce, která šlápla na chléb. 2007. Hraje i v televizním seriálu TV Nova První krok. S Marií Doležalovou také uváděl televizní pořad Planeta IO. 2011. V září 2016 vyhrál druhou řadu soutěžního televizního pořadu Tvoje tvář má známý hlas, kde stvárnil Madonu, LMFAO, André 3000, Johnny Legend, Naďu Urbánkovou, Green Day et Šek na 150 tisíc kočo předal mobilnímu hospici Ondrášek. Pracuje také v dabingu, namluvil například postavu Joffrie Baratheona v seriálu Hra o trůny nebo Akla v Průměrňákových. Je členem hudební skupiny Olec Otesoc. Spolu se skupinou se podílel na krátkém animovaném filmu Až po uši v mechu. 2015. V roce 2013 hostoval v písni duet Nemilostný na albu Bereniky Kohoutové Berenika Miss Jazz. V září 2016 média psala o jeho již desetiletém partnerském vztahu s asi o tři roky starším hercem Petrem Vančurou. Předtím navazoval vztahy se ženami a ještě v roce 2011 svou orientaci tajil. Po otci je romského původu, ale romsky neumí a ke komunitě se příliš nehlásí. Bratrancem jeho otce byl Emil Cina, 1947 až 2013, romský spisovatel a redaktor.